15. Naším finále žijeme 65 kg, 8,5 pro Petra Kuchmalce. Stojany 8,5, 65 kg. Číka je připravená. Číka je připravená. To by se divil býval. To asi zarazil do země. Ale teď já to ještě se nechci 70 kg. Tak ty jsi udělal Takže na Petra to opravdu čítá. Připravená? Skutečně. Na podruhé nám to vyšlo. Zadařilo se. Připraví se Havrán, Slová a Bartuzal. Naložíme 80 kg, stojíme 6,5. Pro Pavla Havránka. Stojíme 6,5, 80 kg. Pro Pavla Havránka, člena Extreme a Rally Praha. Připraví se Hová, Bartuza a Rozočas. Start! Klad! Odloží! Toto jsou zkušený. Naložíme 85 kg, stojíme 5,5. Činka je připravená pro Tomáše Nováka a správně do Sedlčany. Start! Start! Odloží! Pokus úspěšný. Naložíme 110 kg, stojíme 7,6. Jakubá Bartuza, která klíně je ještě nadtržení. Připraví se Rozekrát, Rozekrát. 7,6. Stojáme 7,6, hmotnost 40 kg. A čínka je připravená. Jakubá Bartuza, která je ještě nadtržení. Tak! A pokud se to platí. Na
naloží na 115 kg, to je 72. Takže dostal se podel, pískl to, Lukáš Rosenkranz, STS Rekvídok 115 kg. A na svůj první pokus se připraví Richter. Takže naloží na 120 kg, strany 6. Na první pokus reaguje Roman Richter, to je až Van Rangel, hledá to a může jít. Čínka připravená. Na druhý pokus se připraví Petr Kuchovalec. Takže nám začínají druhé pokusy, naložíme 70 kg, skoráme to stejně 5. Takže Čínka připravená. Tak pojďme se. Připraví se Havránek, Novák a Bartizal. Nejvyšší účastník závodu. Start! Tak! Takže opět pokus úspěšný. Naložíme 87,5 kg, skvělé 6,5 kg, Pavla Horáka. Stráme 6-5, Čínka připravená, Pavel Havrána, Praha. Připraví se Nová, Bartizal a Rosenkranz. Bohužel neplatí. Naložíme 90 kg, strany 5-5 pro Tomáše Nováka. Kýmka naložená pro Tomáše Nováka, strany 5-5. Připraví se Bartizal a Rosenkranz. Psychicky nevydržel. Start! Start!
Rogin. Pokus patrzył. Nacinku nałożone jest do pana, do strony 7-6. Rekupa Bartyna. Thank you.
Unfortunately, as I was working at a certain last company, which is my profession, I've been able to pay my bills for my profession. Bye.
muito almoço. Hoje na expressa que eu...